Tak, v tomhle duelu budou začínat ženský Sára Barča, jo? Vy jste taky ženský, akorát oni prostě přišli ze slečen na ženský už, teďka, v minulým betlu, jo? DJ Pool pouštěj, druhý semifinále! Porota 3, 2, 1, teď. 3 doprava, postupuje Roušar Burgr, ale samozřejmě potkne Sára Barča, nejmladší, a dostane se až tady do semifinále.